Berlín, noc 12. srpna 1961. Obyvatelé západního Berlína zjistili, že je od východní části dělí ostnatý drát. Jako tuto matku a dceru. Východoněmečtí vojáci postavili zeď, která oddělila východní Berlín od druhé části okupované spojenci. Od roku 1945 rozdělovala svět neviditelná železná opona. Na západě stály západní demokracie sdružené kolem Spojených států. Východ představovaly komunistické země, kterým dominovali Sovětský svaz a Čína. Globální válce bránila hrozba jaderných zbraní. Ovšem tato rovnováha byla vykoupena lokálními konflikty, jako byl ten v Indočíně roku 1946 nebo v Koreji roku 1950. A nyní v Berlíně. Východ a západ byly ve válečném stavu, který mohl každým okamžikem vést ke katastrofě. Česká televize uvádí francouzský dokumentární cyklus Apokalypsa. Válka světu. Berlín 1961. Lidé se z východního Berlína snažili uprchnout ještě před dokončením zdi. Jeden z nich anonymně vypověděl. Tehdy jsem si, myslím, poprvé uvědomil, co ve skutečnosti znamená svoboda. Z druhé strany vyrazily americké tanky s radlicemi. Dokážou zeď prorazit? Část pátá, zeď, 1956 až 1962. Pět let před stavbou berlínské zdi, tři roky po Stalinově smrti v roce 1956, stál v čele Sovětského svazu Nikita Chruščov. Původem ukrajinský rolník sloužil za ruské občanské války jako politický komisař. Postupně vystoupal až do nejvyšších pater strany. Co by Stalinova pravá ruka vyhladověl Ukrajinu. Během bojů o Stalingrad za druhé světové války projevil značnou bezcitnost. Přesto Chruščov překvapil celý svět. Jako jeho předchůdce Beria i on pocítil potřebu zachránit režim a jeho upadající hospodářství. Uvolnit vztahy se Západem a omezit vojenské výdaje. A distancovat se od Stalina, aniž by se vzdal své ideologie. Na 20. sjezdu Sovětské komunistické strany 24. února 1956 nechal celý sál aplaudovat Francouzům Jacquesu Duclosovi a Maurice Thorezovi za jejich věrnost zesnulému generalisimovi. A v zápětí Chruščov přečetl tajnou zprávu odsuzující Stalinovi zločiny. Tento ohromující čin vzbudil u zemí v sovětském područí naději na svobodu. Například v Polsku a hlavně v Maďarsku. Na podzim 1956 začaly v Budapešti pokojné studentské protesty. Účastnila se jich i dívka, která anonymně vzpomínala. Viděla jsem mladé lidi, kteří ostatním vysvětlovali, že v rádiu lžou. Že povstalci nechtějí návrat starého režimu. Chtějí demokratický socialismus, svobodné volby. Chtějí, aby se Rudá armáda stáhla a ruština přestala být povinným jazykem ve školách. Pochodovali k parlamentu a zpívali Marsejezu. Pro nás Maďary to není pouze francouzská hymna, ale posvátná píseň svobody zakázaná stalinistickým režimem. V
Všichni ji zpívali spontánně a s bezbřehým nadšením. Nadešel slavný den. Něco takového bylo pro Moskvu nepřijatelné. Po vzrušené debatě se Chruščov rozhodl v Maďarsku zasáhnout silou. V sázce bylo příliš mnoho a otázka reakce Západu se tak stala podružnou. Příslušníci elity se už sice nezabíjeli, ale stále odmítali jakoukoliv změnu. Ukáznit Maďary dostal za úkol maršál Koněv, jeden z hrdinů vítězství nad Německem, stojící nyní v čele ozbrojených sil států Varšavské smlouvy, která vyvažovala vliv Severoatlantické aliance. Koněv do Budapešti vyslal tanky Rudé armády. Důstojníci informovali mužstvo, že budou bojovat s německými fašisty. Bylo proti nim veškeré obyvatelstvo. Maďarská armáda, vycvičená Sověty, se postavila na stranu vzbouřenců a jejími prvními cíly se staly sovětské symboly. Třetího října 1956 vypuklo v Budapešti mohutné ozbrojené povstání. Město obklíčila Koněvova armáda. Budapešťský rozhlas vyslal zoufalé volání. Sovětská vojska zahájila útok. Bojujeme ve jménu svobody. Během několik dní trvajících střetů zahynulo 2 500 maďarských civilistů a na 800 sovětských vojáků. 10. listopadu 1956 spustili sovětské tanky závěrečný útok. Maďarské povstání bylo definitivně a krvavě potlačeno. Budapešť ležela v troskách. Rozběsnění Sověti a jejich přívrženci nařídili zatknout tisíce lidí, stovky jich byly popraveny nebo odeslány do internačních táborů. 200 000 Maďarů se podařilo uprchnout do Rakouska, odkud směřovali do Švýcarska, Kanady, Spojených států a Francie. Celý svět protestoval, ale zůstalo pouze u slov. Ve stejnou dobu totiž vypukla jiná závažná krize. Oči všech se upíraly k Suezskému průplavu. Klíčovou trasu pro dopravu ropy vlastnila soukromá francouzsko-britská společnost. Jenže čerstvě zvolený egyptský prezident Gamal Abdul Nasir ji znárodnil. Nasir prohlásil: Není hanba být chudý. Hanebné je vykořisťovat ostatní. Bereme si zpět, co je naše. A průplav patří Egyptu. 6. listopadu 1956 dorazily britské a francouzské síly a s pomocí izraelské armády obsadili oblast průplavu. 15 000 vojáků zajistilo města na pobřeží a bylo připraveno k závěrečné fázi operace svržení Násirova režimu. Nenadání však přišel rozkaz boje ukončit. Moskva totiž Londýnu a Paříži pohrozila jadernou odvetou. Prezident Eisenhower odmítl zapojení Spojených států do konfliktu. S ministrem zahraničí Fosterem Dallesem raději ustoupili, aby arabské státy hromadně nepřešly do sovětského tábora. Násir se stal vůdcem arabského světa. Francouzští parašutisté se vrátili zpět do Alžíru, aby se znovu zapojili do boje s povstalci z Alžírské fronty národního osvobození.
Přivítala je vyděšená francouzská komunita. Násir v průplavu potopil několik desítek lodí. Na několik měsíců jej vyřadil z provozu a tím klesly dodávky ropy o 90%. Během několika dní ve Francii došel benzín. Byl zaveden přídělový systém a továrny přestaly vyrábět. Řidiči nechávali svá auta stát na náměstí Svornosti. V Moskvě posílila suezská krize Chruščovovu moc. Právě vyhrál první duel se Západem. Vládce Kremlu dál zůstával pánem světa. Zejména poté, co získal nové stoupence v takzvaném třetím světě. Indický premiér Nehru přišel s termínem nezúčastněné země, označujícími státy, které nepatřily ani na východ, ani na západ. Nezúčastněné země měly pro Moskvu velký význam, protože oslabovaly západ. Sovětský svaz a Čína soupeřili o to, kdo na svou stranu přetáhne víc afrických či asijských zemí, které teprve nedávno získaly nezávislost. V roce 1956 odsoudil Mao povstání ve východoevropských zemích. Viděl v nich důsledek Chruščovova slavného projevu o Stalinových zločinech. Mao se považoval za Stalinova nástupce. Rád by se pasoval do role lídra miliardy světových komunistů. Chruščovova politika zmírňování mezinárodního napětí podle něj pouze oslabovala socialistický tábor. Tmelem komunismu byla válka a v tomto směru bylo třeba pokračovat. Ve Vietnamu. Mao z velké části přispěl k vítězství komunistů na severu. Jejich vůdce Ho Chi Minh nevynechal jedinou příležitost odcestovat do Číny a projevit Maovi svou vděčnost. Moskva. Podobné city projevoval i k moskevskému politběru. Když vyšel z Leninova a Stalinova mauzolea, slzel. Chruščov pak řekl, Ho Chi Minh je opravdovým světcem komunismu. Ho Chi Minh získal od Sovětského svazu pomoc v hodnotě 320 milionů juanů. Se 200 miliony dolarů, které mu dal Mao, mohl vymítit hladomor sužující jeho zemi. Po převzetí moci v severním Vietnamu zahájil Ho Chi Minhův režim ihned agrární reformu. Vietnamští rolníci tvořili 95% populace. Aby si je vláda podřídila, spustila takzvanou násilnou kolektivizaci. Celý proces začal tím, že byli nuceni zničit doklady prokazující vlastnictví jejich půdy. Soukromí farmáři museli nosit měšťácké či mandarínské oblečení. Byli ponižováni při předstíraných soudních procesech. Ze strašlivých zločinů je obviňovali příbuzní a dokonce i vlastní děti. Desítky tisíc těchto nebohých lidí byly popraveny nebo odeslány do promptně zřízených převýchovných táborů. Podle stalinistického modelu bylo více než 900 tisíc hektarů půdy rozděleno mezi zemědělská družstva, jejichž zisky byly odváděny státu. Ve své knize Ráj slepých napsala disidentka Duong Thu Huong. Agrární reforma zdevastovala zemědělskou půdu a rýžová pole jako hurikán. Od roku 1954 uprchly na jich stovky tisíc prostých obyvatel. Severní Vietnam. Byli mezi nimi lidé z měst, úředníci či zaměstnanci Francouzů.
Silnice byly rychle zablokovány a tak využívali všechno, co pluje. Pasažéry přetížených bambusových vorů zachraňovaly americké lodě. Na severu nechali úplně vše, svou půdu i předky. Sebou měli pouze svou křesťanskou víru, která jim sloužila na místo pasu. Muž, stojící v čele převážně buddhistického jižního Vietnamu, byl rovněž katolík Ngo Dinh Diem. Dlouhé roky strávil v exilu v klášteře v Belgii. Byl hlavní tváří nekomunistického antikolonialismu. Jižní Vietnam. Jeho kroky byly vedeny obavou z komunistů, které pronásledoval a věznil. Zdatně mu sekundoval jeho bratr Ngo Dinh, šéf tajné policie, a jeho manželka paní Ngu proslulá svou krásou a přímočarostí, když bylo třeba odsoudit opozici a západní média, která byla podle ní manipulována komunisty. Cynismus těchto buřičů, kterým napomáhají komunisté těžící ze silné mezinárodní propagandistické sítě. Jsou přesvědčení, že mohou světu podstrkovat ty nejsprostší lži. V severovětnamské Hanoji se komunisté shromáždění kolem Ho Chi Minha připravovali vyrazit opět do boje. Bylo nutné obnovit Ho Chi Minhovu stezku vedoucí tak, jako během indočínské války přes Laos a Kambodžu. Logistický systém se měl rozšířit o cesty a chodníky ukryté před pohledy zhora. Plánovaná délka činila téměř 2000 kilometrů horskou džunglí. Jeden z komunistických bojovníků, Chan Tong Ga, vzpomíná. Jakoby vás prales chtěl spolknout. Useknete jednu liánu a vyroste 10 dalších. Vyčištěná stezka do druhého dne zmizí. Je zvláštní takto se vzpírat přírodě. Vojáci byli v převážné většině velmi mladí a oddaní věci. Jejich přesvědčení jim dodávalo sílu i v nejhorších podmínkách. U svých kapitalistických nepřátel si rychle vysloužili označení Vietcong. Aby svou stezku zabezpečili, nastražili na ní, podobně jako jejich předchůdci, co nejvíce pastí, které však byly mnohem rafinovanější a krutější. Nezajištěné oblasti se rozrůstaly. Jeden z jejich velitelů, kapitán Ba, vzpomínal. Vesničané vědí, že jejich životy jsou v našich rukou. Jedna, dvě popravy stačí, aby poslouchali. Pokud se pokusí o útěk, zabijeme je i jejich rodiny. O osudy těch, kdo přežili, se osobně zajímal prezident Jižního Vietnamu Diem, který požadoval navýšení americké pomoci. Spojené státy vyslali své první vojenské poradce. Rozjela se ďábelská válečná mašinérie. Vojáci jihu získali prostředky na odvetu proti Vietkongu. Když jeho příslušníky dopadli, neznali slitování. Stejně nelítostně trestali vesničany, kteří jim poskytovali úkryt. Tyto represe živily nenávist k severu. V saigonských hotelích však stále panovala bezstarostná atmosféra.
Moskva. Nástup Chruščova v druhé polovině 50. let znamenal zlom ve studené válce. Sovětský svaz se pomalu otvíral turistům a amatérským filmařům. Ve Francii uveřejnil časopis odborového svazu CGT článek s nadpisem Ocelář z Renaultu na návštěvě SSSR. Hutníci tu mají 6-hodinovou pracovní dobu a do důchodu odcházejí v 55. Pro hutníky je Sovětský svaz ráj. Chruščov usiloval o uvolnění napětí a mírové soužití. Moskva, 24. červenec 1959. Sověti nevěřícně zírali na viceprezidenta Spojených států Richarda Nixona. Ten se v Moskvě zúčastnil slavnostního zahájení první americké národní výstavy. Chruščov na ní pil Pepsi, která byla v Sovětském svazu zakázána. Bylo možné vnímat tento symbolický akt jako náznak odklonu od studené války? Právě naopak. Sověti nebyli ochotní opustit svou ideologii. Díky pokroku ve zbrojním a kosmickém programu si mohl Chruščov dovolit vést s představitelem kapitalismu sebevědomý a velmi neočekávaný rozhovor. Až vás za 7 let předstihneme, přátelsky vám zamáváme. A Nixon pozval Chruščova do Spojených států. Ten do Washingtonu dorazil na palubě Tupolevu Tu-114, aby Američany ohromil. 180 tun vážící letoun měl prosklenou příď jako bombardér, z něhož vycházel. Washington, 15. září 1959. Také Američané žasli. Obě vlajky vedle sebe. Sovětská hymna v provedení hudby letectva Spojených států. Vlídné přijetí jejich prezidentem Eisenhowerem, přehlídka příslušníků námořní pěchoty a 2 státníci snažící se demonstrovat dobrou vůli. Naším společným cílem by vždy měl být trvalý a spravedlivý celosvětový mír. V tomto duchu vás, pane předsedo, vítám ve Washingtonu a ve Spojených státech. Když paní Nina Chruščovová nastoupila do prezidentské limuzíny, Eisenhower na okamžik zaváhal. Trojice se pak vydala vstříc zvědavým davům. Novinář David Garoway přesně popsal, co se dělo. Ještě nikdy jsme ho neviděli takhle zblízka. Jeho zavalitá postava se neshoduje s představou nejmocnějšího světového diktátora. Jak dosáhl tento tělnatý chlapík s klaunskou tváří takové pozice? Chruščov si přitom sympatickou image vybudoval, aby zmátl nepřítele, aniž by se musel zřeknout kterékoliv ze svých zásad. Se širokým úsměvem věnoval Eisenhowerovi a viceprezidentu Nixonovi kosmickou sondu podobnou té, kterou před pár dny vyslal na měsíc. Eisenhower se nuceně zasmál. Ve skutečnosti ho však tato připomínka série neúspěchů amerického vesmírného programu ponižovala. Sověti dokázali do kosmu poslat psa lajku. To znamenalo, že tam brzy dopraví člověka, satelit nebo bombu. Rovnováha odstrašování byla povážlivě narušena. Přesvědčený o tom, že má navrch, si Chruščov dovolil laškovat s novináři. Předváděl se coby společenský a vlídný člověk.
Navštívil Hollywood, kde byl pozván na okázalou večeři přenášenou prostřednictvím nejmodernější televizní techniky. Zúčastnili se jí všechny filmové hvězdy. Vidět ono zvláštní stvoření z druhého tábora si nechtěli nechat ujít Frank Sinatra, David Niven, Tony Curtis a zejména královna Hollywoodu Marilyn Monroeová. Co očekáváte? Že to bude zajímavé. A taky, že ano. Zejména, když se Chruščov rozohnil. Právě jsem se dozvěděl, že nemůžu jít... Jak se to jmenuje? Úřady mu nepovolili návštěvu Disneylandu. Zeptal jsem se, proč? Co pak? Máte tam odpalovací rampy? To nechápu. A poslechněte si důvod, který mi řekli. Když se tam vydáte, nemůžeme, říkají americké úřady, nemůžeme tam zajistit vaši bezpečnost. A já opakuju, že bych tak rád navštívil Disneyland. Létající sluně Dumbo ani čajové šálky z Alenky v říši divů Chruščov neviděl. Autor Mickey Mouse Walt Disney odmítl toho komunistu vpustit do svého kouzelného království. Úplně jiné atrakce očekávali Chruščova v Pekingu. 28. září 1959, pouhých 15 dnů po návštěvě Spojených států, zavítal do Číny, která oslavovala 10 let od Maova nástupu k moci. Chruščov se má obával a rozhodl se nedodržet slib, že mu dodá nejnovější prototyp jaderné zbraně. Mao dál kritizoval Chruščova za jeho mírové soužití se Západem. To naznačovalo rozkol mezi Sověty a Číňany. Ho Chi Minh, který byl rovněž pozván, vytušil, že válka ve Vietnamu bude muset nabrat na síle. Chruščov napsal: Čína má Vietnam ve spárech a nehodlá jej pustit. Severní Vietnam. Komunistický severní Vietnam cvičil svou armádu pro invazi na jih. Zbraně a zásoby putující po Ho Chi Minově stezce přes Laos zatáhly zemi do války. Řetěz událostí se opakoval. K americkým vojenským poradcům se připojili příslušníci zelených baretů, kteří přijeli školit mladou laoskou armádu. Zelené barety byly součástí speciálních jednotek americké armády. Ty se rozvíjely v 50. letech po vzoru francouzských sil, které za sebou měly úspěchy v bitvě o Alžír. V jižním Vietnamu zelené barety shromáždili vesničany v přísně střežených osadách. To rozpoutalo nepřátelství mezi rolníky. Vietkong bez problémů získával informátory a vytvořil si rozsáhlou špionážní síť, která mu umožňovala provádět přesné a úspěšné útoky. Zelené barety se začaly nepolapitelného nepřítele obávat. Toto jsou jedny z nejpůsobivějších záběrů války světu.
Východ prosazoval představu malého hrdinského národa, který z děr a tunelů oddaně bojuje za společnou věc. Ve skutečnosti však proti ocelovým monstrům západu stály celé divize dělostřelectva. Výzvědný letoun Lockheed U-2 prováděl pravidelné přelety nad Sovětským svazem. Létal v rekordní výšce 20 000 metrů. Tomu umožňovalo bez nebezpečí pořizovat snímky sovětských raketových základen. Sovětské radary jej sice rychle zachytily, ale pohyboval se mimo dostřel protivzdušné obrany. Na signál poznávání samolet neodpovídá. Chruščov, který byl zklamaný přístupem Západu k jeho snaze o uvolňování napětí, chtěl posílit svou pozici ve straně. Rozhodl se proto nasadit stíhací letky a nové protiletadlové střely. 1. květen 1960. Tyto rakety nejprve sestřelily vlastní stíhačky, které se blížily k U-2. Nakonec se jim však povedlo zasáhnout jeden z amerických letounů. Jeho pilot Francis Gary Powers se katapultoval. Podle rozkazu měl rozkousnout kapsly s kyanidem. Místo toho se však nechal zajmout. Po intenzivních výsleších stanul 24. srpna 1960 před soudem v Moskvě. Ten se konal ve sloupovém sále domu odborů. Již od revoluce se v tomto prostoru odehrávala rozloučení s významnými zesnulými komunisty a oslavy významných režimních událostí. Tento proces měl celosvětový dopad. Žalobce se Paul se zeptal. Přiznáváte svou vinu? Ano, přiznávám. Kdo vám dal tyto rozkazy? Velitel mojí jednotky. Ve své obhajobě řekl. Suďte mě ne jako nepřítele, ale jako člověka, který necítí žádnou zášť proti ruskému lidu. Powers nebyl odsouzen k smrti, jak bylo v Sovětském svazu za takový čin zvykem. Dostal 10 let ve vězení a zanedlouho byl vyměněn za sovětského špiona plukovníka Rudolfa Abela, dopadeného v Americe. Steven Spielberg tento příběh po letech vylíčil ve filmu Most špionů. Z trosek letadla vystavených v Moskvě zajistili Sověti důkazy o americké špionáži. Zásluhou toho se Chruščov očistil před očima strany i Číňanů. Velvyslanec Spojených států v OSN Henry Cabot Lodge mladší pro změnu předvedl znak americké ambasády v Moskvě obsahující odposlechová zařízení. Špionáž prováděly obě strany. Tajné záběry CIA ukazují agenty sledující špiony. Moderní technika jim pomáhala bojovat se zarputilým nepřítelem, sovětskou tajnou službou KGB, která měla mnoho ochotných pomocníků. Ředitel CIA Allen Dulles, bratr ministra zahraničí Fostera Dullese, později prohlásil. Je mnoho lidí, kteří jsou komunismu zcela oddáni. Položili by za něj život. Chruščov dal KGB souhlas, aby do výzvědných aktivit zapojila všechny členy komunistických stran po celém světě. V listopadu 1960 Chruščov pozorně sledoval americké prezidentské volby, v nich se utkali mladý demokratický senátor John Kennedy a republikánský viceprezident Richard Nixon. Zarytého antikomunistu Nixona Chruščov nenáviděl. Velmi ho proto potěšilo, když Eisenhower 20. ledna 1961 předal moc Kennedymu, na jehož pokrokovost Chruščov velmi sázel. Přišel nový Roosevelt. Při prezidentské inauguraci se tradičně zpívá americká hymna.
Kennedy a viceprezident Lyndon Johnson o to požádali Marianne Andersonovou, hrdinku boje za občanská práva. Chruščova však čekalo zklamání. Kennedy se projevil jako rozhodný protivník Sovětského svazu. Jeho bratr Robert pracoval se senátorem Josephem McCarthym, který o 10 let dřív pořádal hon na komunisty. Robert Kennedy se stal americkým ministrem spravedlnosti a hlavním poradcem svého bratra. Hned po nástupu do funkce museli John Kennedy a viceprezident Johnson řešit naléhavé záležitosti. Prvním problémem byla Kuba, největší karibský ostrov ležící v těsné blízkosti Spojených států. O 2 roky dříve, začátkem ledna 1959, do Havany triumfálně vpochodovali Fidel Castro a jeho partizáni. Podařilo se jim porazit armádu zkorumpovaného diktátora plukovníka Batisty. Castro slíbil, že se neoholí, dokud nezvítězí, jak říkal, sociální spravedlnost. Svobodu nebo smrt! Plnovous se stal symbolem revolucionářů a Che Guevara idolem mládeže v celé zemi. Argentinského komunistu ovlivnili Castro a jeho bratr Raúl, oba marxisté. Castro znárodnil banky a velké kapitalistické společnosti, zejména ty americké. A Che Guevara nechal popravit 100 oponentů. Represe vyvolaly masivní exodus Kubánců do floridského Miami. První rok jich tam přesídlilo 200 tisíc a v průběhu 50 let na 2 miliony. Velká část celkové populace ostrova. V Miami se setkali se svými blízkými. Spojené státy mezitím s Kubou přerušily diplomatické styky a uvalily na ni obchodní embargo. Castrovi zbýval jediný možný zdroj podpory – Sovětský svaz. Měsíc poté, co se chopil moci, přiletěl do Havany sovětský ministr obchodu Mikojan, který přivezl k podpisu úvěr v hodnotě 100 milionů dolarů a příslib odběru kubánského cukru. Američané měli jediný cíl – Castra svrhnout. Když Kennedy nastoupil do úřadu, dostal se k němu plán operace připravený Eisenhowerem a CIA. Šlo o invazi provedenou výhradně kubánskými exulanty. Měli se vylodit, vyburcovat obyvatelstvo a požádat Ameriku o pomoc. Kennedy plán schválil a vybral místo pro vylodění. Pláž v zátoce Sviní, vzdálené 200 kilometrů od Havany. Dubna 1961 se tam vylodilo 1500 kubánských emigrantů. Castro shromáždil všechny svoje vojáky. 100 tisíc odhodlaných mužů a několik tanků. Jeho skromné letectvo ostřelovalo pobřeží zátoky a potopilo lodě útočníků. Přesto měl Castro obavy, jak se zachová obyvatelstvo. Lidé však nereagovali, buď byli vyděšení, nebo na straně revoluce. Kennedy vydal rozkaz ponechat kubánské emigranty jejich osudu. Předpokládané povstání se nekonalo.
Tisícovka antikastrovských bojovníků se vzdala. Později je Kuba vyměnila za léky. Krach operace v zátoce Sviní pouhé 3 měsíce po inauguraci znamenal pro Kennedyho vážnou prohru. Obával se nejhoršího. Chtěli jsme Kubu a Chruščov teď zkusí Berlín. Berlín představoval klíčový problém studené války. Na západ přes něj uteklo na 3 miliony východních Němců. Pro komunisty, kteří chtěli ovládnout i západní část města, byla tato situace neúnosná. Kennedy se snažil zabránit eskalaci a odletěl do Vídně na jednání s Chruščovem. Chtěl zabránit sovětské okupaci západního Berlína, protože by to znamenalo válku. Paříž, 31. květen 1961. Cestou do Vídně se Kennedy zastavil v Paříži, kde jeho žena Jackie svým šarmem okouzlila obyvatele metropole. Jsem muž, který doprovodil Jacqueline do Paříže a užil jsem si to. Velký dojem na Kennedyho udělal francouzský prezident generál de Gaulle. Poradil mu, aby v otázce Berlína stál pevně na svém. Jackie Kennedyovou de Gaulle příliš neoslnil. Řekla o něm: je to záštiplný muž. Ale svou roli sehrála dokonale. Po francouzských předcích se za svobodna jmenovala Bouvierová. Paříž a její zvyky tak dokonale znala. Vídeň, 3. červen 1961. Následujícího dne se pak odehrála vrcholná schůzka. Kennedy si velmi dobře uvědomoval, že je jeho pozice po fiasku v zátoce Sviní oslabená. Oproti tomu Chruščova posiloval čerstvý úspěch. Právě vyslal do vesmíru prvního člověka, Jurije Gagarina. Když se neuvěřitelně elegantní Jackie setkala s Chruščovem a prezident s paní Chruščovovou, byl to střet dvou neslučitelných kultur. Dialog mezi oběma státníky byl nemožný. Kennedy vůbec netušil, co Chruščov chystá. Stavbu 140 kilometrů dlouhé zdi, která oddělí západní Berlín od druhé poloviny města a zbytku Německa. Přejít na druhou stranu se podařilo 3 milionům uprchlíků. Chruščov zvolil řešení, které západní svět zaskočilo. Francouzský diplomat Henri Froment-Meris vzpomíná. Představovali jsme si cokoliv, ale zeď ne. V demokracii lze těžko předvídat, co udělá diktátorský režim. Mysleli jsme, že třeba zablokují přístupové cesty, ale vůbec nás nenapadlo, že druhá strana uzavře vlastní obyvatelstvo, aby mu zabránila dostat se na západ. Západu se tím však také ulevilo. Raději, aby byl Berlín odříznutý než pod sovětskou vládou. Stejně jako v případě zátoky Sviní, nabyl Kennedy dojmu, že krizi zažehnal. Chruščov se však teprve nadechoval. Teď šoupneme Američanům ješka do trenýrek. Tak vzdal čest kubánské revoluci. Rozhodl se na Kubě instalovat jaderné střely pouhých 200 kilometrů od amerického pobřeží. V půli října 1962 pořídil americký průzkumný letoun snímky základen sovětských balistických raket na Kubě, které mohly v řádu minut zasáhnout americká města.
Tyto střely se nacházely tak blízko, že jakákoliv forma odvety byla nemožná. Přitom princip jaderného odstrašování byl založen na hrozbě odvetného úderu protivníka. Tuto rovnováhu jako první narušili Američané. Prezident Eisenhower nechal v Turecku rozmístit balistické jaderné rakety Jupiter. A k hranicím SSSR měli mnohem blíž než sovětské střely na Kubě k těm americkým. Tato situace byla pro moskevské vedení nepřijatelná a proto se Chruščov rozhodl oplatit Kennedymu stejným způsobem. Kennedy varoval OSN a na zasedání bezpečnostního výboru předvedl snímky budovaných základen. Američané byli informováni, že k ním promluví jejich prezident. Vyzývám předsedu Chruščova, aby zastavil a eliminoval tuto tajnou, bezohlednou a provokativní hrozbu světovému míru. Americké námořnictvo zahájilo blokádu Kuby a přehradilo cestu sovětským lodím převážejícím rakety. V uzavřeném prostoru se však nečekaně vynořily 4 sovětské jaderné ponorky. Situace byla více než povážlivá. Ručičky na hodinách posledního soudu poskočily kupředu. S apelem přišel i papež Jan 23. Prosíme všechny vlády, aby nezůstaly hluché vůči tomuto volání. Castro šikoval obyvatelstvo za zvuků internacionály. Bratrské země mu vysílali hlasité projevy podpory. A na floridských plážích zesilovali Američané obranu, rozmisťovali jednotky a letectvo uvedli do stavu nejvyšší pohotovosti. Celý svět to vnímal jako začátek třetí světové války. Lidé si začali reflexivně vytvářet zásoby jídla a zjišťovat, kde by se dalo ukrýt před radioaktivním spadem. Ve škole se děti učili, jak se chránit v případě jaderného ohrožení a jejich rodiče vytvářeli kryty pro záchranu lidské rasy. Po 10 dnech tajného vyjednávání, jako tady při badmintonu s americkým ministrem zahraničí Deanem Ruskem, Chruščov dosáhl úspěchu, když dosáhl stažení amerických raket Jupiter z Turecka. Turecko. Navenek však Kennedy mu ustoupil Chruščov, který koncem října 1962 nařídil, aby se flotila převážející sovětské střely vrátila domů. Američané natočili rakety přikryté plachtami na palubách lodí. Tyto záběry obletěly celý svět. Murphyovi mohli opustit svůj kryt ve Vermontu. Barbara v New Yorku i Max a Rachel v Texasu si s úlevou oddychli. A s nimi i zbytek planety. Všichni byli přesvědčeni, že je zachránil jejich prezident. Ten vzdal dík Bohu na nedělní mši, které se zúčastnil 28. října 1962 v malém kostele na Floridě. Přesto byl navenek skutečným vítězem Chruščov. Zajistil stažení amerických raket a příslib, že Spojené státy nechají Kubu na pokoji. Jenže tak učinil za cenu ztráty tváře a to nakonec vedlo k jeho pádu. Naproti tomu Kennedy vyšel z krize posílen. V červnu 1963 přiletěl do západního Berlína obehnaného zdí hamby, kterému stále hrozila sovětská invaze. Kennedy promluvil naprosto přímo a bez obalu.
Před 2000 lety bylo nejhrdější větou, kterou mohl člověk vyslovit, jsem občan Říma. Dnes je tím nejhrdějším, co můžete ve svobodném světě říct, jsem Berlíňan. Jsou mnozí lidé, kteří tvrdí, že komunismu patří budoucnost. Ať přijdou do Berlína. A při návštěvě u berlínské zdi dodal: demokracie není dokonalá, ale nikdy jsme nemuseli postavit zeď, abychom zabránili lidem v odchodu. Tato zeď je zjevným důkazem selhání komunistického systému. Další Kennedyho prioritou byl Vietnam. Tam se válka chystala stáhnout západ a východ do propasti. Příště část 6. Propast. Apokalypsa, válka světu. V českém znění Petr Stach, Vilém Udatný, Petr Gellner, Jiří Plachý a Adéla Kubačáková. Překlad Otakar Šprta, odborná spolupráce Jaroslav Valkoun, dramaturg Jan Handl, zvuk Ladislav Krýsl, produkce Jan Šubrt, vedoucí dramaturg Daniel Macho, vedoucí realizace Pavel Fuchs, režie českého znění Jitka Vacková. Česká televize 2021.